Ondan sonra koyduk o bitkiyle de deriz ki dedik mi gitsiz ki. Kadar şey diyor. Kaç şey ya. Να πούμε ότι θα πάω, θα ξεκινήσω να πάω.
Prostě to nebude voda, aspoň trochu, že jo? Já tak já za to nemůžu mluvit. Prostě technicky je to... Dneška je tam Kája, ale je to prostě.